A čas se krátí. A opět Folprecht. Soufal, zkusí to, neutáhl pod sebe. Dobrá příležitost, ještě balón, není v bezpečí a Pulkrab se jde radovat k libereckému kotli. Čtvrtý rohový kop libereckého týmu. Tohle je příležitost, Oskar Varana, ještě dorážka a Liberec vede 1-0. Chcete na přední ty šance a gól! Regulérní branka ze strany Matěje Pulkraba. Teď už se hlavou prosadil. Pohled i případné nastavení, tohle těžký míč. Krebr ale z první posouvá na Silvu. Míč byl ve hře a nakonec končí bráně. Pulkrab. Nakonec míč skrotil. Oskar. Potočný. Nemyslel to zlé a nakonec Pulkrab potvrzuje to, co jsme jim říkali. Prostě on má střeleckou fazonu. Fiat. Soufal. Ještě Pulkrab. Brajte. Může pálit Brajte. A doláčka. S tím zasáhnul Krištůfek, ale musí znovu rychle na pozici, protože Oskar centruje. Tam si nabíjá Kerber znovu, ale tahle situace je pro Pulkraba. Matěj Pulkrab střílí také druhý gól. Liberec vede 2-0. Obraných řad má v této sezóně téměř jisté. 16krát základu a tady je první branka zápasu. V 7. minutě se o ní postaral kdo jiný než nezastavitelný Matěj Pulkrab. Tak... Dobře prodloužený míč a je to branka. Tak nakonec Pulkrab využil standard. Tohle je velká šance Mikula a po něm Pulkrab. Liberec vede 1-0.